Společnost One Production přichází na český trh s naprostým unikátem, překvapením na míru. Základem je setkat se s vámi a zjistit maximum o charakteru osoby, kterou chcete obdarovat. Svým zákazníkům nabízíme zaměření se na všechny druhy překvapení. Vymyslíme nejen dárek pro vaše milované, ale především příběh k vašemu dárku nebo překvapení. Na vašem projektu bude pracovat tým profesionálů s 20letými zkušenostmi. Vše kolem vašeho překvapení připravíme my, pomůžeme vám s výběrem dárku a vymyslíme vše pro maximální emoce. Poté přichází na řadu desítky hodin práce, stovky kombinací, litry kávy a nekonečné minuty čekání, kde jsou na začátku příběhu dva šťastní lidé. Každé překvapení má svůj příběh, své herce a předem připravená místa. Má vaše milá ráda poezii? Pak tedy prosím. Ach, jak jsou krásné ty dívčí maličkosti, člověk žasne a je to k zlosti. Nahé vlčí máky v smaragdových sečích, spatřit, přivonět a dát se do zaječích. A co květiny přímo od zahradníka? Nebo vážnou hudbu? Když říkáme vážnou hudbu, myslíme tím opravdovou klasiku. Uděláme maximum pro nezapomenutelně silné emoce, které vám celé zvětšníme skrytou kamerou. Miluji tě. Vezmeš si mě? Ano, vezmu si tě. Jsme profesionálové, kteří vám zinscenují jakékoliv překvapení na míru.